Ondro, jak moc bude a dlouho bolet vyřazení z Ligy mistrů? Tak asi bych lhal, kdyby řekl, že krátkou dobu, bude to v nás asi hodně dlouho. A dneska myslím, že jsme si zasloužili tady postoupit a bohužel takovým sporným momentem, což nechápu, jak se může na takovýhle úrovni vůbec stát. Já jsem teďka zpětně viděl, jak jsem stál na té penaltě a byl oběma nohama na léně, takže to je prasečina největšího kalibru, co se tady stalo a ve mně to bude osobně strašně dlouho. Vám tam potom ještě něco vysvětloval rozhodčí, tak co vám říkal? Říkal mi, ať mlčím, že z VARu jasně řekli, že jsem byl skoro celý krok ven z lajny a Bořo vydal za to žlutou kartu, že remcel, takže nechtěl to vůbec řešit, nechápu, na takové úrovni rozhodčí jakého kalibru je línej dojít prostě 50 metrů na to vidu a podívat se na to sám, protože tohle je fakt ostuda. Já si neběžně nesežu na rozhodčí, ale na takovéhle úrovni by se měli podívat a sám se na to říct svůj názor. Může vás takovéhle vyřazení vlastně ovlivnit do dalších zápasů? Já věřím, že ne, že jsme dostali mužstvo na to, aby jsme se s tímhle poprali, bude to v nás určitě dlouho. Všichni jsme věděli, o co hrajeme, chtěli jsme se tam dostat tý Champions League, byli jsme tomu strašně blízko, ale bohužel takovýmhle praso rozhodčím se to nepodařilo. No. O těch golech na 3-1, 4-1 se asi úplně bavit nemusíme, ale ten gol na 1-1, tam jste nečekal, že Kaba se dostane před vás? Tak já jsem čekal, že na to dostanu dřív, že prostě to před ním tečnu nebo vyboxuju. Já jsem věděl, kde je jejich síla, snažil jsem se klukům pomoct chodit na každý centr, protože oni tu veškou převahu měli. Kaba byl silný, obrovský, takže snažil jsem se na každý centr jít a bohužel tady se mi to vymstilo, přeskočil mě a kladivem to dal do brány. Liga mistrů tento rok v Edenu nebude, čeká vás Evropská liga, tak je to dobrá náplast? Tak v současné době asi nemůžu říct, že to je dobrá náplast. Všichni věděli, že jsme hráli o Champions League, je to něco jiného než Evropa. Samozřejmě jsme rádi, že vůbec nějaký pohárový utkání budeme mít, ale všechny nás mrzí, protože jsme k tomu byli strašně blízko.